Trošku dospěhete, že zjistíte, že nezáleží na velikosti. Výborný. Trošku větší. To není moje. Trošku větší, ale jinak je to bomba. To má to, když vy podíváte, že to spadlo, tak ono to má v sobě. Nedávejte jí díle. Ne. A je to Je to někdo na bál do studio, a on tady hájí, že to je trápí. Peňo! Počkejme si volal dneska hovára, nedá mě uvědět. Ježišmane, pardon. U nás majo prostě a teď. Je to stejnak zvlášť. Jak se jmenuje? Já můžu říct. Oni mají hospodářské hospodáře, máte budové trhy. Děláže, jaký vzdená, nejúplišní. Jo, mám tady. Ale, jo. Já jdu tam. Já jsem řekl, že potřebuji do zámku. Mám to ještě dopad. Mají tím vás sedí, čele a něpe. Seznámil s výsledky dnešního lovu a zdar. Ještě ne zdar. Ještě žádný zdar není. Počkej, chvilík. Prosím vás, děkuju všem, kteří jako pomohli tou poctivou prací k tomu, že to nám zdárně podařilo. A i přesto, že nám voda je suché, vyvlečený, vole. Ty malé moji otekla voda hned. Pivo má, tak je to dobrý. Nyní bych vás poprosil o chvilku klidu s tím, že vás hospodá seznámí s výsledky. Pane Čermák, vás o klid žádáme. Čermáku nerouš, prosím tě, jo. Volá duša. Pojezd a popit, jo. Hurá. Takže zábava potom nevázaná už, ale teď bych na obou dvou rybnících se slovilo 1866 kusů, 1887 kilo. Průměrné váze je kilo 0,2. Amurů se slovilo na obou dvou rybnících 314 kusů, 165 kilo, průměru 0,53 kilo. Línu se slovilo 388 kusů, 74 kg, průměru 0,2 kg. Chtěl bych vám poděkovat za zdárný průběh výlovu a Petru... Zdár! A nyní volná zábava. Doufám, že už se nikdo kupat nebude. Ne. Ne, se musíme na něj podívat. Tohle je problém. Ty se sice utopil.